Zdravím všechny u asi 10. videa, nějakého prostě videa z Let's Play na hru Pokémon Mr. Dungeon Explorers of Sky. Mám tady 5. kapitolu, takže jdeme na to. Začíná to úplně stejně jako každá kapitola, až na ty první dvě asi. To jsme se ještě neprobouzili tady v naší gildě. Takže neukládačka a jdeme na to. Máme obor levely 12. Všichni poslouchejte. Máme velice důležité oznámení. Hodně daleko, téměř nejdál, na severovýchodě leží místo jménem Tree Shroud Forest asi. V Tree Shroud Forestě se zastavil čas. Co? Cože to řekl? Říkají, že se čas zastavil, hej. Jo, přesně tak. Byl ten grove, ale držte huby, ale nejdříve to fakt vypadalo, jakože to je Bayleaf. Čas přišel, čas se zastavil v Tree Shroud Forestě. Vítr se zastavil. Ty mraky jsou bez pohybu. Kapičky ropy už ropy, ten forest je evidentně velice důležité místo, když tam je ropa. Rosy nespadnou, prostě tam visí. V Tree Shroud Forestě čas samotný se opravdu zastavil. Čas se zastavil? Ale jak se může něco tak příšerného stát? Je to nepředstavitelné. Ano, skutečně nepředstavitelné se stalo. A proč se čas zastavil v Tree Shroud Forestě? Možná, že proto, že Time Gear z Tree Shroud Foresta byl ukraden. Time Gear byl ukraden? Takže proto se čas zastavil. Hej. A slyšel jsem, že to je možné. Ale teď se to opravdu stalo. Ale já to nechápu. Proč by někdo bral Time Gear? Tichučko všichni. Strážník Magnezone už zahájil vyšetřování. Je těžké uvěřit, že by se někdo opovážil ukrást Time Gear. A pokud může být ukraden, můžou být i ostatní v nebezpečí. Strážník se nás zeptal, abychom byli okamžitě notifikováni, pokud se něco stane. Takže to mějte na paměti. A řekněte nám, pokud se něco stane. To je všechno. Tak jo, další zeneprázdný den, čauky, hurej! Budu jako speciální práci pro ty nejnovější nováčky. O, vy dva. Pojďte sem. Byli jste docela dobří ve své práci. Jsem velice hrdý na to, že jste dopadli drauzího. Takže. Když jste konečně dostali misi, takže budete konečně jakoby zapsání na pořádnou misi a bude z vás řádný exploration team. Opravdu? Páni! Ukažte mi vaši wonder mapu. Otevřeli jsme wonder mapu a je docela maličká. Treasure Town je tady. A tady všechno. A tady jsou místa, která musím prozkoumat. Tady je vodopád. Vypadá to jako obyčejný vodopád. Ale dostali jsme informace, že skrývá tajemství. A proto tam jdete. A chceme, abyste prozkoumali vodopád a určili, co tam je. To zní zajímavě. To se mi líbí. To je všechno. Rozumíte? Ano, rozumíme.
Jdeme na to. Ten se úplně tře... Já doufám, že se třese jakože nedočkavostí. Jsi v pořádku? Já jsem v pořádku. Ale ta nervozita mě činí nervózním. Bude to naše první opravdová práce jako průzkumný tým. Jo, jsem úplně naprosto schvácený tím, ano. Tak. Ok, nejdříve za panem Electivirem. O, Fangu, dala si. No? Co tam ten Chimchio dělá? Je, co se děje? A začal jsem tady pracovat. Dneska. Pracovat, jakože... Jo, aha, ne. Zápis toho týmu, asi řekl bych jak tak. Ostatní členové, no, jsme tady zatím jenom dva. Ale můžeme rekrutovat nové členy. A jak začínáme? To nechápu. Jezika skautíci můžou rekrutovat nové členy. Opravdu. Ano. Super. Tak jo. To je skvělá věc, ale, já chci jít stejně pryč. Tak, nejdříve tady s Electivirem. No, co zde děje? Schody na takovém místě? Něco je napsané na té truhle. No, co? Říká to, že... Spindova kavárna. Vypadá, že tady je nový shop. Ale sny a cíle. Takže naopak. Naděje a sny spíše. Co to je za obchod? No jasně, někdy tam potom zajdeme, ale teďka. Ne, tudy jsem nechtěl. Dneska tady je strašně prázdno, mi se to líbí. Tak, oni mají moje peníze, ale... nikdo tam není. Nevadí. Zde jsou tři bratři. Takže, co mám za itemy? Mám nějaké zajímavé itemy tady? Já se nechci dávat pryč. Mě to jenom zdržuje, takže když zemřu, no tak to bude moje chyba, ale já nechci, ok? Takže musím jít do vodopádu. A ten vykřičníček, to byl Hezu. Takže co je tady? Nádhera, tady to vypadá úplně jako to místo v Omega Ruby Alpha Sapphire, kde byl Latios a Latias. No, parečku. Ta voda je strašně silná. Jen se přibliž k vodopádu. Máš pravdu, je to neskutečné. Ten mistr jediný nemohu stát. Páni. Jo, že jo, šílený. Pokud se pod to spadl, tak asi to bude s tebou špatný. A nemyslel bych si, že to teče dolů tak silně. A počím se tady vlastně máme hlídat? A co tady vůbec máme? Máme další sen. A víte co, já se radši nebudu typovat, jaký Pokémon to je, ok? Protože vy mě zase zdisujete, že vůbec to není ten Pokémon a já už mám plné... zuby to, jak mě jenom disujete. Znova se to stalo. Něco jsem viděl. A co jsem to viděl? Co se děje, Fangu? Co? Na zvláštní vizi? Ale tentokrát si viděl samotného Pokémona, jak skočí do vodopádu? Ale nejen to. Že je zatím schovaná... tamta... kejva... jeskyně. No jo, kdyby tam byla zeď, bylo by to docela nepříjemné, řekl bych. Ale, já nejsem vodní Pokémon. Dalas je vodní Pokémon. On by to v té vodě přežil. Takže navrhuji, že on skočí jako první.
Kdybychom zkusili skočit, asi bychom byli nepříjemně potlučeni. Ale my najdeme time disk nebo něco takového. Okay. A zastavíme čas a potom prostě vodou projdeme, jako by to vůbec nic nebylo. To je skvělý plán. Ty co myslíš, Fangu? Opravdu tam něco je? No samozřejmě, že tam je. Věř mi trochu. No tak jo. Budu ti věřit, Fangu. Ano, naprosto ti budu věřit. Bylo by nepříjemné, kdyby tam skočil Charmander. Je to možné? Můžeme si v této hře zvolit Charmandra a ten by skočil vodopádem, protože by asi zemřel, řekl bych. No co? Trochu nelogické, ale... Ok, musí být statečný vod, tak nebuď kokot a prostě tam skoč. Hej, drž hubu, no... 3, 2, 1, teď! Vá! A jsme v jeskyni. Jau, jau, jau. Co to je? Je to jeskyně. Ty jsi měl pravdu, Fangu. Pojďme prozkoumat tu jeskyni, Fangu. Podívejme se, jaké to má tajemství. Ale dobrý, jsme v jeskyni, bude to určitě hezký a ok, je to hnus. Já nevím, jakože... O bože, co to je? Jako já vím, co je to za Pokémon, ale prostě... What? Spirit. Spiritek. Tak, cool. A teda čekal jsem, že to tady bude vypadat více hezké. Ty vole, Tangela, wow. 1940, ty vole, on dává 40 Pokémon, jako ten útok ani nebyl super efektivní, nebo jak tak. Právě že naopak. Okej, okay, tady nic. Ne. Ale co je tady zajímavé, to jo. Okej, okay, další schody dolů, tak jdeme. Tak, zkusíme to tady. Takže doleva cesta úplně nevede, ale na západ jo, takže tam můžeme. Tak, tady. Tady taky nic. Okej, tohle bylo špatný. Já jsem prostě věděl, že správná cesta je ta vpravo, ale to nevadí. Musel jsem to prozkoumat, už ani nevím, jestli tam byl nějaký dobrý item, ale něco jsem tam vzal, takže tak. Geopebble, tady je Lotad, možná. Okay. Kyslotad, hezky. Kolik vůbec mám peněz teďka? Asi už budu mít co 900? 900 plus v bance mám taky něco. No. To je velice solidní. Ale jak to, že jsem se nevzal ty penízky tady? To nechápu. Tak, 62. Bože můj, barbo, barbouč, nebo jak se jmenuje. 56, ok. To byla rychlovka. Tady spinka, vyslých dítě spinka, zpívej. Já se těším na Vánoce. No, tak proto, tady to je. Hezké, velice hezké. Dobrý, jdeme dále. Ne, tam se mi nechce. Okej, jdeme pryč, dala si. Dala si. Máme tady hnedka schody. To se mi líbí, jak prostě úskoro je hnedka u toho, já nechci žádnou víc. Svině, vrač to. Není to tvoje. A já jsem to viděl první. Tak, proto. Ol... Ne, ještě nechci, protože tady jsou zajímavé věci. Blast Seed. A Geopebble, ale chtěl by ten Gravelrock, něco takového, to bylo fakt docela silné, to dávalo 20. Tak, tady je tady něco. Jako samozřejmě tady něco bude, ale... No, tak tady asi ne.
Okay, tady. Penízky. I got that you money. Další schody. To je docela hluboká, to je. Ale ne, dobrý, tady už. Aha, tak ne. And after all. Já jsem si kdysi zpíval, když jsem zpíval Wonderwall. Já jsem to stejně zpíval Waterfall. To tak znělo prostě podobně. Je Psyduck, OK. To je dobré, to schvaluju. Na jeden hit, jakoby nic. Co tady uprostřed? Nic. Tak. Jablíčko, to já můžu, ale zatím jsem. Já jsem střelil tak jablko jenom jedno, jakože. Aby se mi naplnilo to belly. OK, 62, to je solidní. Tak tady, OK, tady jsou schody. Tak jdem tam. 7, ty vole, už by to, a tady už by to mohlo být dokonce. To je water sport, no tak OK. Ne, to jsem nechtěl, ale Razor Leaf, ale tak OK. Geopebble, co je tady? Ty vole, ne, dala si. Hezky jdeme pryč. Tak, další Geopebble. Kolik vás má životů? Jo, 44, OK, to ještě ujde. Jo, dej mi bublinky. Tady jsme v docela slepé uličce, nevadí. Tak prostě takhle, protože Razor Leafu mám tolik. Sice mám elixíry, mám jich docela dost, ale ještě nechci plýtvat. Je tady už nikdo není. Tak, co tady? Možná, že by bylo fajn se to změnit. Aha, dobrý, jak nic stejně, žádný efekt. No, hele, je to Geopebble, je to třeba. Tak, a boom. Jsem se naučil otáčet v těch dungeonech, protože jako já jsem se konečně myslel, co je to vlevo a vpravo, jakože na emulátoru. A je to v klidu. Počkat. Lotat se chce přidat. Kolik můžu mít členů týmu maximálně? A můžu to nějak propouštět? Ne, takhle ho nechci. Protože mám vodního a mám i travního Pokémona. Takže proč mít jednoho Pokémona místo dvou? Když ty dva stejně nemůžu propustit. A nějak tak, takže radši to zaplním nějakými více užitečnými členy týmu. Třeba Wooper, no ten taky ne. Ale jakože byla možnost, no. OK, tak tady nic, cesta vede vpravo, jak jinak. Co to je, ty vole? What? Vítej, vítej. Vždycky vám budu k službám. Co to dělá? OK, to je zajímavá věc. Tohle to nepotřebuju, tohle to. Tak jasné. Děkujeme, přijďte zas. Super, to je taky fajn obchůdek. Nechci si s tebou povídat, Lotade. Tohle co to má za odznak nad sebou? Co to mělo znamenat? Tady konečně schody. Jej. A jsme na dně. Páni, čekni to fangu. Všechny ty třpitky a tak. Hej, koukej na to, obrovský klenot, oh bože. Co tady bude za Pokémona? Úžasné, nikdy jsem neviděl. Šperk, který byl tak obrovský. Jo, to mi úplně připomíná právě Super Mystery Dungeon, kde jeden z prvních těch úkolů bylo, že jsme šli ukrást nějaké vzácné kamínky. Od teďka Fracture, myslím, něčeho takového. Takže bez sektor bude taky nějaký dračí Pokémon. No, asi to nevezmeš, je to docela velký, no.
No. Pomůže mi fakt, jako nechci tady krást. Páni, je to opravdu zaseklé. Nehne se to. Ne, to není dobré. Další sen, nebo co? Ne, nemůžu se tak vzdávat. Musíme si z toho něco odnést. Třeba ty menší kamínky? Jako já bych je bral. Vůbec se to nehne ani opít. O ne. Zase to děje, je to... Jako vypadá to jako vidlitav, ok. Asi mě to zlinčujete, ale vypadá to tak. Ale to bylo... Nemůžu ven vytáhnout. Ale dala zatlačil na obrovský kámen a jsme v prdeli. A to je... co se děje? No, to by bylo nepříjemné pro Charmandra. Okej. To je jako nějaká skládka Pokémon, kteří se snažili ukrást drahokam. Čau, čau, čau. Jste vy dva v pohodě? Vykopl vás to úplně odnikat. Všichni jste vystrašili. A kde to jsme? Tohle jsou horké lázně. Horké lázně, jako hot springs, prostě lázně. No horký pramen, nejlépe. Skutečně toto jsou... jak jsem to říkal? Horké pramen, já to můžu říkat lázně. Tohle jsou lázně. Lázně pomáhají unaveným svalům. Hodně Pokémonů tady chodí. Řekněte mi, mladíci. Have you a map? To nechápu. O, jakože Wonder mapu, jo, to mám. Ukažte mi ji. Tady. Tady jste. Ok, to nás hodilo docela daleko, řekl bych. No, chápu. Ale tady je vodopád. Hej, mrkej na to, Fangu. Ta voda nás zanesla až tady. Ok, jo, to vysvětluje. O můj bože. To voda vás zanesla tak daleko? To byla dlouhá cesta. Nechť horké prameny omíjí vaši únavu. Než půjdete domů. Dobrý nápad. Uděláme to. Děkujeme všichni. Ok, co jsme zjistili? Byl tam nějaký zvláštní Pokémon. Dle mého Wigglytuff. Náš Guildmaster. Na druhou stranu to asi bylo něco úplně jiného. A vůbec nevím, jak to vypadalo. Hele, bylo to černý. Bylo to kompletně černý. Mělo to velké uši. Takže to asi Wigglytuff nebyl. A to je fuk. Takže v příštím díle třeba zjistíme, co to bylo a budeme tam pokračovat. Vypadalo to zajímavé, ale nechci mi zase jít všech těch 7 patr dolů. Ok, takže v příštím díle se nám snad odhalí tyhle tajemství a čus.